Dobré ráno, vážení přátelé, všichni, kteří se bojíte malých neutronů. Opusťte prosím urychleně halu Tokamaku, začneme trénování zdrojů svazků neutrálních atomů. Děkuji. Hlavním cílem výzkumu je dosáhnout termojaderné fúze, to znamená směsi paliva deuteria a tritia, a aby tyto dvě komponenty se slučovaly a produkovala se energie, tak je potřeba tuto směs zahřát na velmi vysoké teploty, asi na 200 milionů stupňů. Capacitor banks charged at 50%. Základní ohřev plazmatu v tokamacích je tzv. Ohmický ohřev, kde se plazma ohřívá průchodem elektrického proudu. To však nestačí k dosažení potřebných vysokých teplot, proto je vždycky potřeba nějakým způsobem to plazma dodatečně ohřívat. Tady na našem tokamaku Kompas se k tomuto účelu využívají svazky rychlých neutrálních atomů. Máme k dispozici zařízení, které vytváří proud rychlých atomů, tedy svazek, který má průměr asi 8 cm. A tento svazek vstřikujeme do plazmatu, kde tyto atomy s vysokou kinetickou energií se srážejí s částicemi plazmatu a předávají těmito srážkami kinetickou energii těm atomům plazmatu a tím zrychlují jejich pohyb, tudíž je tímto způsobem ohřívají. Capacitor banks charged at 90%. Zvenku jsou vidět dvě hlavní části. To žluté je obal jontového zdroje, ve kterém se generují jonty, které se posléze urychlují, a je tam rovněž systém urychlujících sítěch. A uvnitř toho nerezového tanku je čerpací systém, to znamená ty kryogenní panely, plus neutralizátor, v němž dochází k neutralizaci toho jontového svazku. Někde v těchto místech je výstup z toho zdroje a na něj je napojena trubka, které se říká beam duct, neboli svazkovod česky, kterým prochází ten svazek o průměru 8 cm a zavádí se přímo tečně do plazmatu uvnitř tokamaku. All systems are ready for next discharge. Bang, bang. Experiment s tím dodatečným ohřevem probíhá následujícím způsobem. Nejdřív vytvoříme v tokamaku plazma standardním způsobem a v momentě, kdy ten prstenec toho plazmatu vnitř tokamaku má požadovaný tvar, požadovanou hustotu plazmatu, požadovanou teplotu plazmatu, tak tam na krátký okamžik, řekněme na desetinu vteřiny, vstřikneme ten svazek neutrálních atomů, které interagují s tím plazmatem, zvyšuje jeho teplotu a my pozorujeme, jak ta teplota narůstá a za jakousi definovanou dobu, řekněme jedna desetina vteřiny, svazek vypneme a necháme plazma spokojeně vyhasnout.